going to be part of a very exciting mission. I can best put it like this, it's going to be Kung Fu in the style of John Wick. V Lens of Lies se ocitáme uprostřed sítě moci, manipulace a naděje. Tady nejste jenom divákem. Tady se stáváte součástí mise. Dieses Projekt bündelt die Energien einer internationalen Crew, wo jeder seine individuellen Stärken mit einbringen kann. Tento filmový projekt rozbuší srdce každému, kdo miluje bojová umění. Souboje v Lens of Lies nejsou pouhou choreografií. Spolupracujeme se špičkovým obsazením, které dokáže propojit různé bojové styly. The film music will be composed by Stefan Werner. I can really assure you that every fight is not just an action scene, but with his music turns into a theatrical momentum. This is pioneering work. I think there's never been anything like Lens of Lies before. I've been working with the director Kai Jansen since 2019. I like the way he embodies his ideas. The project combines modern film art with historically significant facts from Czech and German history. Lens of Lies is a homage to Bruce Lee and Frederick the Great. Der Film Lens of Lies kombiniert die Vergangenheit, Gegenwart und die Zukunft zu einem kritischen Wendepunkt, wo ein Raum geschaffen wird für offene Fragen im gegenwärtigen Zeitalter. Each of us actors brings unique skills to the table. Potřebujeme právě vás. Vaše podpora rozhodne, zda se naše vize stane skutečností. S vaší pomocí vytvoříme hraný film, který klade otázky a hledá odpovědi mezi lidskostí, loajalitou a silou přátelství. Setze ein Zeichen für mutige Ideen und schreib mit uns ein kleines bisschen Zeitgeschichte.